jako ten doktor ve slunce seno, jak mi dalo ty léky. Hrozný. Tak. My jsme zase nemocný. Tady to je moje. To já mám bolavou nohu, jak jsem měla minulej týden, před minulej. Minulej? To je jedno. Prostě jsem měla v paneláku okna. Stála jsem na té jedné noze na tom žebříku a tu druhou nohu jsem měla někde ve výšce v tom okně. A tak mě prostě bolí ta noha. Už týden pajdám tady a furt jsem nechtěla jít doktorovi, ale teď jsem prostě už musela, protože to bolí. Mám to nateklý kotník celý, tak jsem dostala nějaký máčedlo a nějaký léky na bolest. Asi při bolesti. No a tohle to všechno je Nikyho. Prostě, to je už hrozně, já nevím, jak dlouho, jestli celý říjen snad, jestli byl dvakrát, třikrát, jako párkrát byl ve škole a vždycky ho paní učitelka poslala domů, že kašle, že zrací do toho, tak furt to řešíme prostě s paní doktorkou na to astma. Dneska mu teda vyměnila, minulej týden jsme tam byli, dostal inhalátor, jakože se tam nakapé mukosolvan a Vincentka a fouká mu to přes tu masku, tu páru, prostě ty léky do toho. Jenomže já tam jsem neviděla žádný zlepšení, tak říkám, no prostě zase nemůže jít do té školy dneska. Tak jsme tam jeli, tak mu zase vyměnila léky a prostě hrozný, nemůže se zbavit kašle, šílený. Takže jsme doma. Jsme doma, i já budu doma. A takže natočíme nějaký vlog. Tenhle týden má být, nebo má být, bude Martin. Takže uděláme nějaký dobrý oběd posvícenský, uděláme koláče posvícenský, doufám. A tak, takže bude vlog. Tak se hlásím, co je dneska, pátek? Pátek je dneska. A já se hlásím po týdnu. Já jsem jakoby nic nenatáčela v tom týdnu, protože vlastně nebylo co. Snažím se prostě ležet s tou nohou, odpočívat. Jenomže noha se moc jako nelepší, furt je natekla taková jak nafouknutá. Kdo mě sleduje na Instagramu, tak včera zrovna jsem tam dávala prostě fotky, že se mi to nelepší. Ale beru to jako prostě jako znamení, že vlastně i já s tou nohou a i Niky prostě, že se nemůže dostat z toho kašle pořád. Furt to tady má zahleněný, prostě jeden týden je to trošičku lepší, tak nás doktorka nechává doma, jakože ať dokašle. Jenomže prostě druhý týden jdeme prostě na kontrolu. Má to zahleněný celý. Nepomáhá mu nic. A já to prostě beru jako znamení, že vlastně kvůli té práci, že prostě furt spěcháme někam. Pospícháme, jako furt jenom práce. Přes léto, víte to, říkám to tady vždycky, že chodíme třeba i, přijdeme domů na kafe, přítel ten jako, ten to má normálně, ten přijde až večer, až rovnou se nají jenom a jde spát. Ale já taky kolikrát prostě přes to léto je víc té práce na tom poli. A přijdeme domů třeba v jednu hodinu na kafe, na oběd a jdeme znovu prostě. A jako já, dá se říct, pracuju v bolestech. My jsme tam celý od jara vlastně do zimy pořád. Jsme tam ohnutí na tom poli. Když sázíme, když plejeme, když okopáváme, tak taky s tou motykou. Prostě když sbíráme něco, tak pořád jsme ohnutí. A já, jak mám tu skoliózu, tak prostě mě to bolí. Bolí mě záda.
od, jak se to říká, od kříže, jakoby od pasů, do té pánve mi to jde a jde mi to přes kyčel prostě až do těch nohou. A já prostě kvůli té práci, ne jakože kvůli té práci, ale prostě pracujeme za minimální výplatu, že jo, tak si potom představte, když jde člověk má rodit, co dostanete, že? No, takže já už tenhle rok jsem přemýšlela, to už jsem tady někde asi možná říkala, že prostě tam skončím. A furt se to tak jakoby, jo, ne, skončím, neskončím. Ale teď už prostě to vidím, že to takhle nejde. Prostě tohle už je znamení s tou nohou a s tím, že prostě furt odkládáme to, ten svůj život prostě. Kvůli práci nebudu to dělat. Prostě mes už přetekla moje, jako já vydržím hodně. Ale jak to přeteče, tak to už je potom konec. Mes už přetekla a já nebudu pracovat jako a honit se za něčím, co nemá smysl. Mě ta práce baví, ale ne na úkor zdraví prostě. To se rýmuje. Ne na úkor zdraví, takže přijdou nějaký změny v lednu. Teďka vlastně ještě, dá se říct, do půlky prosince budeme jakoby ještě pracovat pořád a pak máme jako dlouhý volno. My máme přes ten prosinec až někdy třeba do půlky ledna zase. Skoro měsíc prostě máme volno, takže teďka to tam ještě nějak dodělám a pak se prostě rozhodnu, co a jak v lednu. Uvidíme, co přinese leden, co přinese nový rok a pak přijdou změny. No a dneska teda je pátek, zítra je Martin v sobotu, takže posvícení a já teda jdu dělat koláče, protože pak chci dělat ještě bramborový knedlíky, zelí, špenát a kuře jsme měli teďka asi před 2 dny, takže to nebudu dělat, kachnu, kluci mi ji nejedí, takže pro mě jako celou kachnu, i půlka jako je hodně, že jo. Ale já nějak ani na ní nemám teďka chuť. Takže udělám spíš nějaký výpečky. Ale i tak vlastně jsou to 3-4 vlastně jídla plus ty koláče, takže 5. To je na celý den prostě. Tak já už si něco připravím dneska. Hlavně ty koláče. A uvařím si ty brambory možná. Nevím, možná udělám i ty knedlíky a zbytek zítra. A abych toho neměla hodně pak. Takže se vrhneme na koláče. Ukážu vám fígl. Kdo třeba taky děláte koláče, ale nepovede se vám třeba kulatej tvar, tak vám ukážu takový jeden fígl, který jsem se naučila, když jsem pracovala v pekárně. Takže jdeme na to. Tak, mám tady připravený suroviny na těsto. Mouku polohrubou, olej, mlíko, vanilkový cukr, kypřící prášek, droždí, vajíčka. Prosím vás, nic není, jakože tady ukazuju tyhle ty věci, nic není spolupráce, všechno si to kupuju sama, není to žádná reklama, jsou to prostě věci, které kupuju, které používám, tak aby to někdo nevzal jako reklamu. Takže tohleto recept budete mít napsaný. Já koukám, já ho mám zase zástěru. Já mám vždycky tady prostě takovej pruh opatlenej, od sazí. Jak přikládám, toho si nevšímejte prostě. Tak. Mísu. Teďka potřebujeme zahřát mlíčko. Já vám napíšu recept.
Ale já dělám teďka jakoby z dvou dávek, normálně jako skoro z kila mouky, mám tady odebráno jenom trochu vlastně, takže skoro z kila mouky. Ale napíšu vám recept normálně, jak ho mám, z půl kila mouky a vy si ho pak můžete různě upravit, jak budete potřebovat. Je to jednoduchý, prostě všechno se to dá do toho a smíchá se to. Dohromady a smíchá se to. Mezitím, než mi těsto vykyne, dala jsem ho tamhle na topení, tady ho vidíte za mnou, na topení, na teplo. Mezitím si musím připravit náplně, mák uvařit, ořechy namlít, tvaroh rozmíchat a ještě tam dávám potom takhle povidla. Já je dělám docela takový jako řidčí, nebo to je prostě téma švestkama, když to nejsou ty originál, ty pravý švestky a nevaří se to dlouho, taky potom to ty povidla takový řidčí, ale vůbec to nevadí, jsou výborný, jsou nakyslý a právě tady do těch příchutí, do toho máku, do ořechů a do toho dodají takovou tu nakyslou chuť. Takhle na tom světle koukám, jaký má ty kruhy, to je hrozný. Potřebuji nějakou plastiku. Takže jdu na to. Nejdřív uvařím ten mák. A do máku přidávám taky žíci povidel. Musím pomoct. Jo. Takhle vám klidně a nejsou ani tak moc tekutý. Takhle tam přidám žíci povidla, protože oni udělají takovou lepší chuť toho máku a je takovej, není na tom koláči, ona se z toho ještě vyvaří ta tekutina v té troubě, vypeče. A on pak není díky těm povidlům takovej rozpadavej ten mák. Takže jo, mlíčko mi tady zbylo. To mlíko přidám takhle postupně, aby nebyl zas moc řídkej a přidávám si ho potom na té plotně.
A teď přijde to kouzlo. Těsto mám rozdělený na ty kousky, jak si velký koláčky. A fígl je v tom, že tady za mnou někdo hrabe ve skřínce. Že vlastně se musí udělat krásná pravidelná kulička. Já to nejdřív takhle poválím v ruce, takhle prostě košíček z té ruky a válet to mezi těma prstama, takhle v tom košíčku. Udělá se krásná kulička. Krásná. Tu nám na plech. Dávejte kousek dál od sebe, protože je budeme placatit na ty koláčky. Komu to nejde třeba takhle v ruce, tak můžete na lince takhle. Mně to teda jde líp v té ruce, protože si to můžu jakoby podávat těma prstama. Ty jdi dělat úkoly. Nejdu ještě. No už jo. Za chvilku. Čas, dělám si důležitý. Takže si udělám všechny ty koláčky. Ty kuličky teda. Tak. Je to úplně jednoduchý. Krásný kuličky se dělají takhle v ruce. Já si nadělám. Tak, ukážu vám sem ten plech. Takhle. A teď je prostě normálně rozpláčnu na ten koláček. Hezký, pravidelný, kulatý. Oni se stejně někdy spojejí, ještě oni dokynou jakoby v té troubě, takže se někdy spojejí, ale někdy ne. Ale to vůbec nevadí, když se mám spojejí, furt je to prostě dobrý koláč a není to nikam na prodej, aby musel být nádherný, kulatý nebo neporušený. Tak. Takhle to mám připravený a teď to nechám ještě kynout. Pak zase budu pokračovat dál, co s tím. Mezitím si udělám další plech, ale normálně to nechám nakynout. Mám je takhle nakynutý a teďka je budu jako jenom prostředek pomačkám, aby se tam udělal ten okraj na ten koláček. To je jenom ten prostředek a zůstane nám tam ten okraj krásně, který vlastně drží tu náplň. Ukážu ještě takhle z vrchu. Prostě se pomačkal ten vnitřek, aby se tam udělal ten okraj. Jako když si koupíte koláček v krámě, tak má takový ten vyšší okraj. A já, protože mám takhle veliký ty koláčky, tak to mačkám rukou, ale kdyby byly nějaký menší, tak se to normálně dá zmáčknout nějakou skleničkou, prostě ten prostředek, aby zůstal ten okraj. A teďka tam teda jdu dávat ty náplně. Tady ustříhám ty špičky a vlastně to tam budu stříkat na ty koláčky jenom.
Já jsem vlastně za tenhle týden, kromě toho vaření a trošku poklizdění a poklizení a takových těch běžných věcí, tak jsem většinou strávila v posteli, jako že bych ležela, ale prostě jsem seděla s nohou nahoře a stihla jsem zkouknout snad všechny vánoční filmy na HBO. Úplně mám prostě náladu vánoční, už bych zdobila, už bych pekla, pít budu až příští týden někdy, začnu, ale prostě úplně mám tu vánoční náladu takovou a je to paráda, akorát, že teda prostě nemůžu pořádně chodit, že bych se šla projít, dobelhám se jedně tady prostě do krámu pro rohlíky. Je to lepší trošičku, ale ne úplně. Stejně belhám. No a já teda se s váma rozloučím pro tenhle týden. Vlog je, jaký je, prostě neměla jsem jakoby co natáčet, nebudu vám natáčet, jak ležím, že jo, a koukám na televizi každý den. Takže se s váma rozloučím. Užívejte krásný podzim, už začal krásný počásko, jakože chladnější, že už můžeme ty podzimní outfity naplno. A už se nám blíží ty Vánoce. Taky se těšíte. Já úplně prostě. Ještě sice nemám připravený nic na Vlogmas, jak to bude vypadat, nic. Nemám prostě adventní kalendář, nemám nic, ale těším se. Všechno nějak dopadne, takže se mějte.